Čau všichni, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále a už je to vlastně měsíc, co jsem vydal naposledy video ze série stavba modelového kolejiště H0, takže je tady další video konečně a ukážeme si zase jako vždycky novinky a je jich tu vážně hodně a jinak prostě já jsem si myslel předtím, než jsem začal stavět to kolejiště, že budu mít čas točit video třeba i každý den nebo prostě každý týden, ale je s tím hodně práce a ještě teď je škola a tak, takže už je to těžší prostě točit ta videa a není na to tolik času, ale udělal jsem si na to čas teď a můžeme jít na to. Takže první věc, kterou tady máme, je tady tohle pole, které už jste teda v posledním šestém díle jste ho mohli vidět, ale mohli jste to vidět jakoby nedodělané a jinak omlouvám se za ty bílé kuličky v tom poli, to je nějaký polystyren, co se mi tam dostal. Každopádně předtím tam bylo jenom jakoby to pole a ta hnědá cesta bez té zelené trávy, takže teď jak vidíte, tak už tady mám udělanou i tu cestu, tady nějaké balíky slamy a už jsem tady dodělal i trávu trochu, takže už to vypadá zase lépe. Další věc, kterou tady mám, je to, že se musíme přesunout a jak vidíte, tak celá zadní část vlastně kolejiště už je dodělaná, jakoby už to je posypané trávou a tak dále. Takže vidíte, tady je tráva, tady mám i nějaké dřevo, ale musím ještě sehnat nějaká lepší dřeva. A potom tady mám takové skály, jak vidíte, ještě asi budu jednou barvit možná, protože jsou podle mě moc tmavé. Mám tam i nějaké kamínky zvenku, co jsem donesl a myslím si, že to vypadá jako pěkně, tahle část určitě předtím prostě to byl jen polystyren a teď už tady je zase tráva a tak dále. Teď se přesuneme tady, taky tady vám ukážu tu zadní část, tady mám taky nějaké skály zase, takhle, jak vidíte a jinak tady v tomhle místě bude malá stanice a to si koupím asi ze stránky Malá železnice, takovou zastávku, jakoby s nástupištěm a možná pak nějakou i budovu. A ta zastávka by byla teda tady, je to nějak přibližně 30 cm ta plocha tady, takže by to tam se mělo vejít ta zastávka a bude to prostě pěkná taková malá zastávka tady na tomhle kopci. Jak vidíte, tady to stoupá, jde to nahoru a je tady tento kopec, takže tady by byla ta malá zastávka. A další novinkou je tady celá dodělaná levá část jakoby kolem koleje. Takže zase všude už daná tráva a tak. Jak vidíte, mám to tady, jenom už mi došla foliáž, takže už ji tady je méně než třeba na pravé straně. Ale budu si kupovat, tam vidíte zase nějaké skály. Tady taky něco, vzadu je domek, ale to tam potom nebude. A tady hlavně jsou velké skály, které teda jsem dělal nově hodně a prostě snažil jsem se. A tyhle skály to už jsem dělal asi tak před 2 týdny, tyhle ty světlé a tam ty tmavší, ty jsem dělal zrovna dneska, takže ta plastelina ještě bude zasychat, jak vidíte. Ale myslím si, že to vypadá velice pěkně, ty skály, jak se takhle podíváte. Je to teda dost blízko trati, ale myslím si, že to vůbec teda nevadí, protože tohle je stejně taková lokálka. A další věcí je tady tento roh kolejiště, takže vidíte, jsou tu 2 zarážedla a takové prostě koleje s betonovými panely a tam vzadu můžete vidět nějakou takovou cestičku, takže myslím si, že to vypadá fakt pěkně, prostě takové zákoutí. A potom tady je taková, řekl bych, větší novinka a to je tady toto nástupiště, které teda taky z té plastelíny samotvrdnoucí a dělal jsem ho také dneska, jak můžete vidět a bude to zasychat a ještě to bude vylepšovat, protože nevypadá to úplně, jako vypadá to dobře, jo, ale nevypadá to úplně nejlíp, a takže ještě to nějak zarovnám a uřežu to a tak dále. Takže tak, myslím si, že to vypadá dobře, měřil jsem to všechno a s tou výškou nástupiště jsem si taky dával pozor na to, takže jo, takové prostě nástupiště a tady jinak bude někde stanice, jakoby
ta nádražní budova. Takže to by bylo všechno pro dnešní video. Já vám moc děkuji za slednutí. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.